Dobrý den, máme tady dvě chlupatice, klíčka a já budu muset jít z druhé strany, protože já tady mám ještě nádherného, krásného chlapáčka, nádherného, úžasného Barnabáška srdíčkového. Ten má tvářičky, ten má krásné tvářičky, úžasný je chlapáček náramný a ta vlastně tady část toho kmene kočičího stromu mi blokuje přístup. Já doufám, že Kilda nebude mít nějaký prostě hloupý nápady, aby se navážel do Barnabáška, protože Barnabášek zatím působí jako moc hodný kocourek. A tady bylo dobře, že bylo začleněno víc kočiček najednou, protože ono to fakt velice odpoutává pozornost vlastně těch zvířátek, protože třeba Kilda nevěděl, jestli má dřív sledovat Pavlíka, Gastonka, anebo tady vlastně Barnabáška. Barnabášek je klouček, který byl plachý na té hospitalizaci a karanténě, ale tady se až tak plachý nejeví. Já jsem chtěla říct, že my na něj netlačíme, neděláme takový, jako že bychom ho hladili a já nevím, co všechno. Necháváme ho být a uvidíme, jak bude prostě pokračovat jeho aklimatizace. Každopádně vylejzá z úkrytu, je úžasný, netrvalo mu dlouho, než se rozkoukal, tak budeme věřit v dobré a vydám ho na záchodku i před, i když tady sedím u stolečku, tak on se jde vyčurkat a tak dále, takže nevidím v tom nějakou velkou záležitost, že by bylo něco špatně. Mějte se, nebo by šlo něco pomalu, tak to myslím. Mějte se, ať se posune, shledanou, ozveme se zase.